Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u dalšího videa a dneska tak bych chtěl teda s váma tady probrat tohle a primárně teda hlavně tohle. Jedná se teda o produkty značky Helicon Bushcraft. Jedná se teda o Helicon, klasický Helicon Tex a potom teda jejich Bushcraft linii. Já nejvíc na té Bushcraft line teda oceňuju tyhle barevní variace, neboli Earth Brown lomeno Clay. Jo, to znamená, že máte vlastně základ, máte v jejich barvě Earth Brown, to znamená v tmavě hnědý, a v Clay, neboli ono to odpovídá spíš barvě Coyote, tak v Coyotu máte potom doplňky, to znamená mole vazbu, popruh a podobně, zipy. A za mě je to docela krásně udělaná barevná kombinace, která prostě vyloženě vypadá nádherně, nebo skoro až sexy bych řekl. A i ta řada těch produktů se mi poměrně líbí. Tohle to je v mém arzenálu teda poměrně novinka, určitě už jste ji viděli u Krakena a u spousty, asi i u Top Army Shopu, nebo teď už ta Rigadu a u spousty dalších a dalších a dalších. Je to teda takzvaný jejich Bushcraft satchel, jo, což znamená Bushcraftí pytel, sak, doslova, a jedná se teda o vlastně takovou olbřímý somračku, nebo pánskou kabelku, chcete-li, s odnímatelným, nastavitelným, docela širokým, příjemným popruhem. Jo, tam k tomu popruhu mám ale jednu výtku, kterou vám řeknu asi teoreticky hned. Obě dvě Fastexky na koncích, jo, tak jsou stejný. Jo, nebo VTčka, ale oni jsou to vlastně typy Fastexu. Mně by se víc líbilo, kdyby třeba bylo možnost, když to nemáte tolik naplněný, ale máte tam něco málo, to spojit takhle jako vlastně nějaký dry sack nebo něco podobného dohromady. Protože by to potom mělo takovej hezčí ten, když to takhle odpojíte ten ramenní popruh, tak stejně vám to je vlastně k ničemu, protože tady to je si maximálně vyrobit nějakou redukci kratoučkou, že byste tam měli jenom krátký ucho na přenášení, což by se dalo udělat docela jednoduše. Stačí vám k tomu tadyhle ty Fastexové spony, co tady jsou, a ty protikusy tu jenom, ty zuby a kousek kordury a máte to vyřešený. Ale samozřejmě, prostě bylo by to hezčí, ale to jsou moje osobní připomínky, které vadí mě, nebo chybí mě a nejsou vadný nějak, jo. Takže jo, samotný satchel teda je taková jedna obrovská černá díra pro důkaz. Tady mám takhle zabalený toaleťák ve futrálu od Ponča nepromokavým. Na volnotu mám hozený dalekohled, futrál od kamery, litrovou láhev od Heliconu, ta se vejde nádherně ještě jako třeba i s tím pítkem do tady těch bočních dvou inzertů. Pak tady pro dnešní natáčení mám taky strčený takhle moje celý vlastně pončo, spaní, kolíky, prostě všechno od teda, nebo na spaní, a je to teda ve futrálu od Jubo Bushcraft, něco si o něm řekneme v dalším videu. Potom tady mám na dně úplně strčenou jako takovou ochranou vrstvu lomeno to karimatku pod prdelník od Foxu. A pak tady v tadytom síťovaném zipovém inzertu mám celou vlastně moji klasickou lékárničku, něco si o ní řekneme taky, až to o tom, jak nosím vlastně lékárničku udělanou, ale to si řekneme až někdy jindy. Tak, jak vidíte teda, tak opravdu je to taková obří černá díra, jo, která prostě pojme strašně moc věcí. A já tam mám v plánu tam buď to nosit věci i do civilu, ale primárně na čundry to používat jako takovej jídelák nebo podobně, protože nějaký jídlo a takhle bych chtěl docela nosit v této brašně, protože se to potom dá krásně jenom pověsit někam na strom nebo na boudu a vybírat si z toho brambory a podobný. Potažmo v tom budu nosit takovou KPZ-ku nějakou a podobně, lékárničku a podobné věci právě. To se ještě všechno uvidí a rozhodne.
pojď. Dál tady teda zvenku, zepředu, máte vlastně takovou malou kapsu, já tady mám metr kvůli natáčení nože, pardon, kvůli natáčení nože, pak tady mám takhle celý svůj organizér na kabely a podobně, jo, na elektroniku, mám tam i kameru většinou strčenou, náhradní baterky ke kameře a takovýhle srandy, a pak tam mám hozený třeba tady lens od Stanleyho, Multitool. Jo, poměrně fajn věc. Viděl jsem, do té kapsy se dá, ale bohužel jenom na volno strčit třeba i 1911 nebo i menší kompaktní varianty pistolí, ale nedisponuje tam žádným sucháčovým třeba místem na insert, takže to tam bude plandat, je to na hovno. V tom je třeba drobet lepší, co jsem tak pochopil, takzvaný haversack, bushcraft haversack od Heliconu, který tam už ten insert má, ale mně se líbila ta kabelka. Přesně z jednoho důvodu, který vám řeknu až na konci a to uvidíte proč. Tak a potom teda celý batoh je takhle obehnaný podélnou vazbou dokola, od přesky k přesce, přes spodek, takže si tam třeba můžete připnout blůzu, bundu, pláštěnku, něco. Jsi trošku drzej s tím traktorem, Cindle. Ale potom tady teda máte takhle z boku dvě kapsy. Jedna, můžete vidět, je průchozí skrz, třeba na sekeru, mačetu, stativ tam nosím a podobně. A druhá není průchozí, třeba právě já tam taky chvilku nosil ten Gerber takhle strčený. Nicméně teda já tam teď pro ukázku strčenou vařečku, pak tady máte dvě várky mole a stahovací popruh. Pale, ty vole, děkuju. No a mi aktuálně projíždí traktor, takže já to zapauzuju, protože tohleto vypadá, je to někdo známý a že mi takovou začne přidávat plyn, aby mi byl absolutně slyšet ve videu. Pardon. Takže jo, tohleto byla teda Bushcraft Satchel od Heliconu. Jo, taková, jak tomu říkám moje žena, pánská kabelka. Bomba věc, doporučuju, stojí 1140 asi 6 korun mě stála, 1100 cca za tuto kabelku, plus teda jen taková rychlá ukázka toho pouzdra. Tak jo, ještě jsem zapomněl teda zmínit, takže to tam někam přistřihnu, to pouzdro. Na konci jsem teda sice jako udělal nějaký to, ale to jsem to vystřihnu a místo toho tam právě hodím tohle jako prostřih. A to pouzdro teda tak je opět Helicon Bushcraft Line, akorát teda nevím proč, tam je klasická, kamarádi tam mají tu Bushcraft Line nášivku s tím plamínkem, já tady mám tu klasickou Helicon Tex, nechápu proč. Nicméně je to teda obal na tudle litrovou polní lahev nebo plastovou lahev od Heliconu. Jo, ideálně i s pítkem, ukazovali to na Milrange, jenomže se tam do tohoto pítko kvůli těm silikonovým bužírkám na rutičkách nenarve. Dá se tam narvat třeba i americká láhev bez pítka, ale já tam to nosím teda většinou ideálně všechno, jenom ne tu láhev, na kterou to je, protože láhev nosím na batohu a podobně. A tady to je takový moje univerzál pouzdro, mám tam strčenou třeba při natáčení, když jenom přecházíme kameru, mám tam strčený zapalovač, vlastně kompletně celý hulení, to znamená tabák, papírky, filtry, podobně, cigarety, doutníky a prostě všechno tohleto, ty dobroty, dýmku. Plus tam mám strčený třeba nějakou žíci, jo, a nějaký takovýhle drobnost, nějakou sušenku, nebo tam něco strčím, třeba cestou tam strčím jabko, jo, a podobně. Je to taková moje univerzální taková admin sumka, když to takhle mu, která slouží místo kapes a mám tam ty věci, které nepotřebuji mít po kapsách furt nacpaný, jo. To znamená právě ten tabák a podobně. Co dá k tomu říct? Všechno tak je to stejně jako ta brašna, tak je to teda 500 denier kordury, to znamená, máte tady někde, i tady jsou nášivky, na té brašně i tady, jo, kordura, 500 denier, kordura, originál, Advanced Services, Fabrics, prostě opravdu legit kordura.
Brašna, nebo pouzdro je vlastně braný jako teda pouzdra britského typu, drobet mi přijde. Jo, nebo spíš, no, pouzdra britského typu by se dalo říct. A má vlastně vystužený lehce předek, spodek, zadek a prostě celý jakoby střed to dokola toho. Ze zadu máte mole vazbu na tadyhle ty zasouvací tvrzený štekry, nevím jak to nazvat. Za kapsou samotnou teda máte ještě takovej zasouvací prostor, kam by se dalo zaručeně něco nacpat, je zakončený teda suchým zipem, ale dal by se tam třeba prostrčit sekera, jo, kdybyste chtěli, já ji tam teda nenosím, já o té kapse moc jako neuvažuju. Z boku máte mole vazbu, kamarádi tam třeba nosí propisky, lightsticky, podobné srandy, já tam nemám nic, možná tam něco časem dám. Zavírání je na Fastexovou přesku, která se prostě zapne a utáhne a tím jste skončili, jo. A potom tady máte to, že se mi nejvíc líbí, ten prodloužený závěs na opasek, což za mě je asi úplně nejvíc fajn součást celého toho vynálezu tohodle. Tak a to by bylo teda všechno. Ještě vám řeknu teda cenu. 620 korun na Melrange, jo, takže 620 korun je poměrně docela fajn cena. A přijde mi, že to je poměrně ideální pouzdro, pokud nechcete být ani tak brutálně taktický, protože to tak takticky extrémně nevypadá. Jo, a stejně jako ten bushcraft satchel, ta brašna, tak je to prostě něco, co si můžete vzít takzvaně i do civilu. I když za mě to do civilu spíš jenom ten bushcraft satchel, protože to je prostě brašna. Jo, může to být brašna na notebook, na cokoliv. A není to nějak extrémně taktický, takže to je docela fajn. To by bylo všechno, uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj a příště.